There you go. Goldinko, no pojď, škůlka. Goldie. Diego na bidílku. Takhle malinkatej si na tom bidílku stál. No. Diego. No. Sí. Tak pojď. Škůlka. Tady to je Diego. A Goldie. Goldie. Pojď. Šikulka seš. Šikulka. Pojď.
Šikulka. No šikulka se. Diego nejes nám ten sušák. Haló, pane. Diego. Diego totiž viděl video s hyacintem, tak se zkouší na tomhle stolu. Že by Goldie taky. No.